Takže čau lidi, jsem tu zas. Po dnu sliboval jsem, že zítra ze včera bude video, takže dneska ho tady máte. Je to neuvěřitelný, já vím, já sám jsem tomu nevěřil, ale doufám, že to ještě dneska stihnu se stříhat, jo. Snad nebudu línej, jako vždycky samozřejmě. Dnešní video to bude recenze na nejednu věc, ale na dvě věci a oboje budou taky baterky, jo. Jedna má klasická baterka, jo, do kamery, neoriginální, když doufám, jestli nebude fungovat. Tak to vrátím zpátky a na mé seřežu ty lidi, od kterých jsem si to koupil, jo. Tomu ještě bude nabíječka a to je vše. A u té druhé objednávky, tak to bude taková special baterka. Hele, uvidíte, jo, nechci se překvapit, já jdu teďka pro ten balíček. Dobrý, jsem dement, já jsem ho měl tam, jo, tam jsem ho měl, ale to nevadí, co se dá dělat. Toto video je bez toho, protože jsem mi chtěl, nechtěl jsem sedět, ty, nejsem zase tak línej, hele, měli jsme dneska tělocvik, tvé 1500, bomba, jo, hele, pak jsem si to užil, tyhle 5,59. Si myslím, že to není špatný čas, ale napište do komentářů, jo, kolik jste dali vy, když jste běhali 1500. Si myslím, že to vůbec není špatný, hele. Jdeme z toho otevřít, jo, nebudu ukazovat věci na tom, aby se mě nevykradli někdo. Jdu pro nůžky, hele. Tak, už mám nůžky, mého pouzdra do školy a jdeme to otevřít, takže já jsem tyhle docela nemehlo, takže jestli tohle otevřu, tak to bude zázrak. No, ještě, nice, to je jedna půlka, nice, tohle, nice, mám to otevřený, jsou tam noviny, jako vždycky, že jo, brácho, co tam je, Penny, mám se podívat na noviny, nezajímá nás unboxing, jde se podívat na noviny, takže Penny, co mají? Kopopovický kozo, brácho, 11,90, ty vole, tuňák za 60 korun, to je náhodou docela dostal. Semtex za 17, ne, já nepiju energetiáky, děcka nepijte energetiáky, nebuďte jako děcka, nevím, dospějte už trošku. Nutella za 67 korun, brácho, můj názor, Nugeta, jo, takový jako, taková malinkatá, sem vám to dám, tak je podle mě o dost lepší, jak nějaká Nutella, jo, o dost. Jo, to bylo jenom jako tak rychlý, jenom jako jsem to chtěl říct z mojí vlastní zkušenosti. Pro vás to třeba dobrý nebude, ale co už, další noviny, jo, tím se nebudeme srát. Tady jdeme někam, jo, další hodiny taky hodíme někam. Damn. Tak, jasně, nějaký prostě dokumenty, já nebudu ukazovat. To by mohla být nabíječka, to nevím. Prvně si teda otevřeme. Kvalitní zvuk vám ukážu. Tak nic už to vypadlo, ale znovu teda. Nice. Paráda. Takže toto je baterka. To je blbá baterka. Oni mě skemnuli. Oni mi poslali blbou. Ta kamera, kterou používám, M6 Mark II, tak má LPE 12 baterky, ale toto je jenom LPE 10. No nevím, hele, uvidíme, jo, jak to půjde, hele, ještě je tady teda ta nabíječka k tomu, nebo něco, nevím. Okej, a kabel, takže vezmem kabel, vezmem nabíječku, wow. Ale toto má na sobě napsaný LPE 17, vidíte to? Brácho, jde ale vážně, toto, ta baterka, ta moje, tak tady takovýhle zaoblení to vůbec nemá. Jako jasně, má to tam tady takovýhle ťupel, jo, ale nemá to takovýhle zaoblení. To je divný, hele, zkusíme to, jo, jestli to nepůjde, tak budu to muset reklamovat, brácho, to je fakt divný. To je fakt divný, hele, nabíječka je k tomu dobrá, jo, tam je na moje napsáno LPE 17. Ale jestli toto je fakt LPE 10, tak to je prostě v řití. Hele, když to zkusím dát do toho, no tam, jo, ne, no, ono tam ani nejde dát, kapete, protože ono to má
špatně ty porty, takže ono to prostě ani, vidíte? Ono je to moc velký na to. Takže to ani neskusíme prostě. A já to do té, já vím, že to prostě do té kamery nenarvu, takže fail of the day prostě. Budu muset zavolat, napsat někam, prostě reklamovat to, to no co už? Co se dá dělat? Balíček číslo 1 byl prostě na prd. Hele, nejspíš asi prostě volám, jo, na tu firmu prostě, co se dá dělat. To je teďka jedno, jo. Balíček číslo 2, jo, už mám tady, jdeme si to otevřít. Zase takhle. Vy? To je pepeny. Co? Pepeny? Dobrý, hej. Na první. Co se to kde mě? Fakt. To je fakt neuvěřitelný. No, no, wow. Co tohle je? Chci teda odlepím tady z tohohle plásku třeba kravinou nějakýma. Ježiši, můžu. Nice. No, tak, bomba. Ještě teda tohle dám. Tak, nice. Brutální. Toto. Tohle je všechno, co v tom je. Je divný. Je tady teda ta baterka s dírou. S dírou, to je ta special baterka, jo. Konečně poslali dobrou věc my. To je neuvěřitelný. Takže, jak to funguje? Máte tohle a máte tu baterku, ještě vybalím. Máte tu baterku, máte tohle. Tady je takovejhle, vypadá to trošku jak jack, jo, který prostě zapojíte do té díry, takhle, jo. Toto tak zapojíte třeba do počítače nebo do powerbanky, si myslím, mělo by to jít i z powerbanky nebo do zdi přes jakoukoliv nabíječku. A teď baterku jenom prostě dáte do kamery, takže jdeme to zkusit. Chci muset zase natočit na mobil, jo, jinak to nejde, takže vypnem to, zaklapnem, dáme to takhle, otevřem tohle, dáme baterku, dáme tam tuto. Je to hrozně lehký. No mě nic neváží oproti tomuhle. To mě spolu něco váží, to ani ne, hele. Dáme to tam správně, takže takhle. OK. Zatím to je dobrý, jo. Tato kamera tak má tady takovouhle díru, takže tady tohle otevřu. Asi si tohle rozbalím. Už jsem si to teda rozbalil, jo. Takže teďka tak tady to dáme do téhle díry. Pasuje to tam, nice. Wow, pasuje to tam dobře, doufám. Vezmem tohle, vezmem si tady například třeba, já nevím, to prostě ranou na věčku, to je jedno. Dáme to do toho, ono, v jednou ruku je to docela těžký, takže... Nice, to tam. Teď to jenom takhle připojíme. Sem, jo, mám tady bordel, co už nedá se dělat nic. Bohužel to nemůžu teda postavit takhle, protože by to prostě bránilo, ale to nevadí, jo, jenom to zkusím zapnout, takže chvíle pravdy. A ej, co to ukazuje? Ukazuje to plnou baterku. Tu plnou baterku to bude ukazovat vždycky, jo, ale to je jedno, hele, takže zkusíme natáčení. Yes, jde to, nice, jde to. Zkusím to ještě potom připojit do počítače, jestli přes to půjde normálně jako natáčet, nebo jako třeba streamovat nebo něco. A ještě zkusíme focení, takže... Nice, to mě to fotí, wow. Nice, jo, hele, jenom takhle jako provizorně to teda k tomu mám nějak napíchnutý, jo. Je to jedno teďka, ale funguje to. Ty kokos, hele, jdeme to ještě zkusit jestli na powerbance, jo, přes powerbanku, takže. Nice, tyjo. A i na powerbance to je hrozně cool, tyjo. No já takhle můžu chodit s tím, jo. Jenom prostě riskuju to, že kdyby se to z toho odpojilo, tak bych byl prostě v řítí, no. Proto, já nevím, ono hodně lidí prostě doporučuje, když máte tady tuto věc, tak... Že ať to třeba připojíte, ten kabel, co vede z toho nebo do toho, tak to třeba, já nevím, zalepit lepící páskou nebo něčím. Hele, určitě to dělat nebudu, já zatím ani, jako, jo, hele, chtěl bych třeba začít, možná, hele, jo, nebudu předcházet, ale chtěl bych natáčet třeba herní, já, jo, let's play.
možná třeba i začít streamovat, takže prostě kdyby to aspoň bylo k něčemu. Jo, nemusel bych prostě vždycky vyměňovat baterku. Ježíš Maria, baterka špatná. Což teda toto mě vážně nepotěšilo, to budu vracet prostě. Ani ta dementní nabíječka není správná, jo, jako jasně, je to jako na tu baterku, je to na LPE 17, ale taky to není to, co jsem si prostě koupil, hele, tady vám dám tu baterku, co jsem si chtěl koupit, jo, co mi měla přijít, tady teď vám dám, jaká nabíječka k tomu měla být, jo, a prostě k tomu bylo tohle, jo, já za to nemůžu, hele, jo, takže další video bude volání do té firmy a budu se nějak prostě snažit, aby mi to reklamovali, jo, protože jestli ne, tak jsou prostě ztracený peníze a to nechcem prostě, to jako nikdo nechce, chápete, takže doufám, že se vám tato recenze líbila, jestli jo, hoďte tam ten palec a ten odběr, prosím, protože mi to hrozně moc pomůže, jo, můj goal je zatím 100 odběratelů, nevím, za jak dlouho se tam dostanem, jestli se tam vůbec dostanem, ale doufám, jo, u dalšího videa. Choose.